Takže čau lidi, tady Alex, já vás vítám u dalšího videjka, který prosím dokoukejte do konce, jelikož dneska bych se rád podíval na docela dost důležitý téma, kterým je plošný zákaz používání olova. A ano, vím, že je to mezi debáty v poslední době asi nejdiskutovanější téma, ale stále jsou tu mezi námi lidi, kteří o tom buď to neví, a nebo neví jenom určitou poměrně důležitou část informací k tomuto. A radši už rovnou půjdu k zákazu. Ten před nějakou dobou navrhla Evropská komise a část tohoto zákazu už dokonce platí. Je to konkrétně zákaz používání olova v blízkosti mokřadů. Tohle se teda týká především olověných broků, které se využívají při myslivosti. Nicméně, teďka se řeší druhá část, ve které by se měl celoplošně zakázat prodej a používání rybářských olověných zátěží, broků a dokonce i diabolek do vzduchovek. Ovšem zveřejnění tohoto zákazu ECHA, Evropská agentura pro chemické látky, stále odkládá. Vlastně jsem se nedozvěděl proč, takže kdyby měl někdo nějaké info, tak to napište do komentářů. A obecně, kdybych tady říkal něco špatně, tak mě prosím slušně opravte dole v komentářích. Ale abych se dostal k tomu, proč by se vlastně mělo zakázat olovo, tak ECHA to zdůvodňuje především otravami vodních ptáků. Některé druhy vodních ptáků totiž polikají písek a kamínky, které se jim potom dostávají do žaludku, kde jim pomáhají zpracovávat potravu. A právě v ptačím žaludku se rozpustí jak vnější netoxická vrstva, která zabraňuje normálně rozpouštění ve vodě, tak díky enzymům žaludku, ale i pak ta toxická olověná část. To samé platí i pro olověné střelivo. A od ichtyologa Pavla Vrány k tomuto padly dvě zásadní otázky. Byla v praxi sledována nějaká otrava vodního ptáka kvůli rybářské zátěži? A pak taky, pokud by přesto rybáři přistoupili na zákaz olověných zátěží, tak jaký materiál vybrat? Tady se nabízí hned několik možností, ale všechny jsou buď to dražší, nebo ještě škodlivější než olovo, a nebo nejlíp obě dvě věci dohromady. Nabízí se materiály jako například zinek, který je ovšem toxický pro rybí plůdek, potom wolfram, který je ale docela dost drahý, následně měď, která je ovšem toxická zase pro bezobratlé živočichy a i v malém množství se kumuluje v rybích žábrech. Pak jsou tu ale dvě netoxické náhražky olova, kterým je zlato a stříbro, ale myslím si, že každému dojde, proč by byl nesmysl používat tyhle dva kovy. Evropská komise pak také odůvodňuje celoplošný zákaz olova tím, že olovo ohrožuje miliony dětí a těhotné ženy. To bylo vysvětleno tak, že maso zvěřiny obsahuje olovo, které se následně dostává do lidských těl. Jo, olovo se řeší, ale skutečnost, že v moři prakticky neplave žádná ryba, která by v sobě neměla plast, je asi teď nepodstatná. Potom, co jste slyšeli všechny tyhle informace, si můžete říct něco jako teď to je spousta dobrých důvodů, proč zakázat olovo, tak proč jsou všichni proti? Já například jsem zastáncem názoru, že existují lepší řešení než celoplošný zákaz olova, která by vyhověla oběma stranám. Evropská komise by se například mohla inspirovat v Anglii, kde jsou zakázaná olova velikosti, která ptáci buď to nejsou schopni spolknout, anebo jsou ve svém množství neškodná. Konkrétně jsou tam zakázána olova v hmotnosti od 0,06 gramů až po hmotnost nějakých 28 gramů. Můj návrh je buď to udělat to samý, a nebo něco podobného. Celoplošný zákaz olova prostě není řešením a mohlo by se to ještě zhoršit použitím již zmíněných náhražek. Pokud se mnou nesouhlasíte, můžete mi svůj důvod objasnit dole v komentářích, já si to rád přečtu. Já budu respektovat vaše názory, takže vy se teďka prosím pokuste respektovat ten můj. A pak jsem se chtěl taky zmínit o jednom fanouškovi, který vypoluje laserem na propisky, klíčenky, zapalovače a ty bude mít myslím i hrnky, téměř cokoliv, co chcete. Takže pokud byste měli zájem, tak mu napište na Instagram, dávám ho dole do popisku. By the way, není to nějak placený, jenom mně přijde strašně cool, že můžete mít custom benzínový zapalovač za 200. A to by bylo pro tohle kratší videjko všechno, sice tady není tolik informací, ale nějak jsem se k tomu vyjádřit prostě chtěl. Všechny zdroje jsou v popisku a pokud by tu chyběly podle vás nějaké dost důležité informace stále, tak je napište do komentářů. Všechno si rád přečtu a budu se těšit u dalšího videjka, takže můžete sdílet, lajkovat, odebírat. Loučí se s váma Alex a u dalšího videjka. Čau.